Na konci roku se zaměstnanci těší na pravidelné odměny. Na co se mohou těšit ministerští úředníci, tak to zjišťoval server iDNES Premium. Mimořádné bonusy vyplatí většina ze 14 úřadů. Podle opozice je to křiklavé v době, kdy se řeší platy například policistů a hasičů. Zatímco někde se odměny ještě řeší, minimálně tři ministerstva mají jasno. Je to ministerstvo vnitra, ministerstvo pro místní rozvoj a ministerstvo kultury. Je to za nějakou mimořádně odvedenou práci a díky úspoře na platech tak můžeme mimořádné odměny rozdávat i letos, teď před koncem roku. Celkem mezi naše zaměstnance, kterých je téměř tisícovka, rozdělíme zhruba 14 milionů korun. Ministerstvo vnitra vyčlenilo na mimořádné odměny zaměstnancům 25 milionů 787 700 korun a pro pracovníky vyřizující cizineckou agendu uvolnilo 10 milionů korun, což odráží fakt, že počet cizinců v Česku se zdvojnásobil. Tato částka bude rozdělena celkem mezi 2609 zaměstnanců. Ministerstvo kultury na řádných čtvrtletních odměnách rozdělí mezi 280 zaměstnanců 3,5 milionu korun. Poslanec Patrik Nacher v principu proti vyplácení odměn nic nemá. Upozorňuje ale na moment, kdy je ministerstva vyplácí. V momentě, kdy vláda v jedné větě řekne, že všude je potřeba šetřit, škrtat, licituje o jednotlivá procenta u takových povolání, jako jsou hasiči nebo policisté, tak potom samozřejmě odměny tohoto typu vyvolávají prostě oprávněně nesouhlas. Politolog Jan Kubáček připomíná, že mimořádné odměny nejsou nic neobvyklého. Myslí si ale, že specialisté by měli být lépe zaplaceni. Celý tenhle fenomén vánočních odměn je postaven na tom, že stát prostě dlouhodobě neumí atraktivně a průběžně adekvátně vzhledem k výsledku platit úředníky specialisty, které potřebuje, a tak to dohání právě přes ty vánoční odměny. Vánoční večírek žádné známé oslovených ministerstev nepořádá. Některá ale budou mít, jak se mi říkají, vánoční setkání. Jakub Bříha, CNN Prima News.